In the book of Genesis, v knize Genesis, we see that the entrance of sin, vidíme, že vstup hříchu, separated the presence of man, oddělil přítomnost člověka, from enjoying loving communion with the Creator, od toho nádherného společenství, které prožíval se svým stvořitelem. And in Genesis 3:15, a v Genesis 3:15, God promised, Bůh zaslíbil, that He would do something special, že udělá něco zvláštního, to redeem us, aby nás zachránil, back into harmonious communion with Him, zpátky do harmonického společenství s ním. He said, I will put enmity between thee and the woman. On říká, položím nepřátelství mezi tebe a ženu. Between thy seed and her seed. Mezi tvé potomstvo a její potomstvo. It shall bruise thy head. Ono rozdrtí tvou hlavu. And thou shalt bruise his heel. Ale ty rozdrtíš jeho patu. This is the first prophecy of the Bible. To je první proroctví z Bible. And it speaks of a future event. Které hovoří o budoucí události. In which God would send his promised seed. Ve které Bůh pošle svého potomka. This promised seed, according to Galatians chapter 3, would be Jesus. To zaslíbené símě podle Galackým 3, tím je Ježíš. And he would be the one to lay down his life. A on bude tím, který položí svůj život. To restore the harmony that was disrupted. Aby obnovil tu harmonii, která byla přetržena. Between God and humanity. Mezi Bohem a lidstvem. And we're told in the book of Matthew chapter 1 and verse 21. U Matouše 1:21 je nám řečeno. When the fullness of time had come. Když se naplnil čas. And the Messiah. A přišel Mesiáš. Was to come and inhabit human flesh. A měl získat lidské tělo. The angel Gabriel declared. Anděl Gabriel říká. For thou shalt call his name Jesus. Nazveš jeho jméno Ježíš. For he shall save his people from their sin. Protože on zachrání svůj lid z jejich hříchů. Jesus would come. Ježíš přijde. To remove the obstacle. Aby odstranil překážky. That separates man from God. Které oddělují člověka od Boha. And that obstacle is sin. A tou překážkou je hřích. He would come as a savior. On přijde jako spasitel. Not only to provide us with forgiveness. Nejen aby nám zabezpečil odpuštění. But to empower us with his presence. Ale aby nás zmocnil svou přítomnost. So that we no longer had to be the servants. Abychom více už nebyli služebníky. Of Satan and transgression. Hříchu a Satana. And this is why the Bible tells us. A právě proto nám Bible říká. In John 14 and verse 6. U Jana 14:6. Jesus declared. Ježíš říká. I am the way. Já jsem ta cesta. The truth. Pravda. And the life. A život. No man cometh unto the Father. Nikdo nepřichází k Otci. But by me. Jedině skrze mě. The life and sacrifice of Jesus Christ. Život a oběť Ježíše Krista. And his continual ministry on our behalf. A jeho trvalá služba v náš prospěch. Is the only way. Je tím jediným způsobem. That we can once again. Jak můžeme znovu. Come back. Se vrátit zpátky. Into communion with the Father. Do společenství s Otcem. Jesus is the way. Ježíš je tou cestou. And in speaking of that way. A když hovoří o této cestě. The Bible tells us in Psalm 77 and verse 13. Bible nám říká v Žalmu 77:13. Thy way, O God, is in the sanctuary. Tvá cesta, O Bože, je ve svatyni. The purpose of the sanctuary. Záměrem svatyně. Is to teach us. Je naučit nás. About this awesome plan of salvation. O tomto úžasném plánu spasení. As to how Jesus Christ. A to, jak Ježíš Kristus. Can recreate us. Nás může znovu stvořit. Back into the image. Zpátky do podoby. Of our heavenly Father. Našeho nebeského Otce. And restore the communion. A jak může obnovit to společenství. That was lost in the Garden of Eden. Které bylo ztraceno v zahradě Eden. When you look at the sanctuary. Když se podíváte do svatyně. In all of its furniture. A každého z toho vybavení, které tam bylo. We learn about the practical steps. Tak se naučíme o praktických krocích. As to how we can experience daily. Jak my můžeme každodenně prožívat. The power of salvation in our personal lives. Moc Božího spasení v našich vlastních životech. When a sinner would come to the sanctuary. Když hříšník přišel do svatyně. The first thing they would need to do is acknowledge their need of deliverance. První věc, kterou hříšník musel udělat, bylo přijmout svoji potřebu vykoupení. They would have to acknowledge their need of deliverance. A tuto potřebu přiznat si.
Because they had the weight of guilt. Že mají vinu. For sin they had committed. Díky hříchu, který spáchal. Disturbing their conscience. Tak to všechno, to jejich svědomí rmoutí. So as they would come to the sanctuary. A jak přicházejí do té svatyně? They came with the spirit of repentance. Přicházejí v duchu pokání. Willing to confess and turn away from all of their sin. Ochotní vyznat a oddělit se od všech svých hříchů. And they would have to offer a lamb. Jejich povinností bylo obětovat beránka. That they themselves would have to slay with their own hand. Kterého oni samotní museli zabít svou vlastní rukou. Acknowledging the fact. Aby si uvědomili. That it is our sins. Že právě toto je náš hřích. That caused the death of the Lamb of God. Který způsobuje to, že umírá nevinný beránek Boží. Jesus Christ. Ježíš Kristus. At the altar burnt sacrifice. A potom u oltáře zápalných obětí. We acknowledge our need. Si uvědomujeme svoji potřebu. Of the sacrifice of Jesus to save us. Kristovy oběti, aby nás zachránil. At the laver. U umyvadla. We acknowledge the fact. Si uvědomujeme. That it's only Jesus Christ that can cleanse us from all unrighteousness and make us into new creatures. Je to jedině ta živá voda Ježíš Kristus, který nás může očistit od všech našich nespravedlností a udělit nám jeho čistotu. As we step into the holy place. A když vstoupíme do svatého místa. We go to the table of showbread in the north. Přicházíme na severní straně k stolu chlebu předložení. Acknowledging the fact. A uvědomujeme si fakt. That now as I start my new life in Christ. Že teď, když začínám svůj nový život v Kristu. Daily I must take time to eat the bread of life, the word of God. Potřebuji každý den strávit čas u Božího slova, sytit se tím jeho chlebem života. Because without daily Bible study. Protože bez každodenního studia Bible. I cannot sustain my Christian walk. Nemohu vytrvale zůstat na té cestě křesťana. Or grow in my relationship with Jesus. Ani nemůžu růst ve svém vztahu ke Kristu. We must turn to the candlestick in the south. A pak se obracíme k sedmiramennému svícnu, který je na jihu. And understand that Bible study is important. A rozumíme, že studium Bible je důležité. But we have to also understand that it is the light of the Holy Spirit. Ale zároveň potřebujeme pochopit, že je toto světlo Ducha Svatého. That gives us an understanding of the truth of God's word. Které nám dává porozumět právě těm pravdám z Božího slova. And we daily need the Spirit of God living and reigning within us. A my denně potřebujeme Ducha Svatého, aby vládl v nás, žil v nás. So that we can be lights in this world of darkness. Abychom mohli být světli uprostřed tohoto světa temnoty. And witness to others about the salvation that Jesus Christ offers. Abychom ostatní mohli svědčit o spasení, které nám nabízí Ježíš. Then as we turn our attention to the altar of incense. A pak obracíme pozornost k oltáři zápalů. We come to that piece of furniture that brings us into closest communion with God. Což je kadidlový oltář, který nám přichází, nás přivádí do ještě užšího společenství s Bohem. Understanding that we need to pray without ceasing. A ta vůně kadidla nám připomíná, že tak stejně voní naše modlitby Bohu a máme se modlit bez přestání. And our prayers are acceptable to God. A právě v Ježíši jsou naše modlitby Bohu přijatelné. And pleasing to him. A jsou mu příjemné. As they are mingled. Protože jsou spojeny. With the righteousness of our Savior Jesus. Se spravedlností našeho Spasitele Ježíše Krista. And as we're daily going through this process of sanctification. A tak jak denně procházíme svatyní skrze tento proces posvěcení. We're preparing to enter into that most holy place experience. Se připravujeme na vstup do zkušenosti svatyně svatých. Whereas the law is found within the ark of the covenant. Tam se nachází zákon uprostřed truhly smlouvy. God wants to place that law. A Bůh touží vložit tento zákon within our hearts. Do našich srdcí. And when that work is finished. Když toto dílo bude ukončeno, then we will be. Pak my budeme restored into God's image. Obnoveni do Boží podoby. And when Jesus Christ returns. A když se Ježíš vrátí, he will save us in his kingdom. Nás zachrání do svého království. Spend some more time studying the sanctuary. Snažte se strávit více času studiem svatyně. You'll learn so much about how much Christ loves you. Naučíte se tolik o tom,
jak nesmírně vás Kristus miluje. And how you can grow in your daily experience with him. A jak můžete růst v každodenní zkušenosti s ním. Because the way to God is in the sanctuary. Protože cesta k Bohu je ve svatyni. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.